Dobrý večer, děkuji určitě. Dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Děkuji úctivě. Jsem čet takovej článek od ženy středního věku a ona tam zmiňuje, že manžel, který mu je těsně přes 50, dostal krizi středního věku, ale začal s tím aktivně pracovat, byl u nějaký terapeutky a tak dále. Začal cvičit jogu, změnil si životosprávu, začal jíst velmi zdravě, pak kromě toho začal chodit do fitnessu, takže ona říkala, zhubnul, osvalil se. K tomu mu poradili terapeuti, aby se svěřoval s těma svýma intimními myšlenkama manželce, protože chce žít jako člověk, jaký chce být, a ne jako žil dosud, svíranej těma všema okolnostma. Ona říká, že ho obdivuje a že ta jeho cílevědomá snaha má evidentní výsledky. Vypadá jinak, chová se jinak, všechno je úplně jiný. A na konci píše, má to jedinou vadu. Tak nějak se s ním už nedá žít. No?